Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na mod s názvem VGOT PRO 150. Velká papírová krabice je opatřena, jak je již zvykem, kódem pro ověření autentičnosti výrobku na stránkách výrobce a jinak se v ní ukrývá vlastní obal, který máte jako bonus k dobru k vlastnímu módu. Uvnitř se ukrývají nálepky, návod použití v angličtině. Tak to vypadá obal, který lze použít na cokoliv, nejenom i na vaping. Zde je dokonce, jsou tadyhle ty věcičky, kde lze cokoliv uchytit pod tyto gumičky, takže to je bonusový obal. No a máme zde vlastní mod. Vlastní mod je dílem jak amerických, tak čínských zástupců, proto je zde tedy i oficiál VGOT USA 150 W. Nerezový závit opatřený pružným středovým kontaktem, žhavící tlačítko, plus minus micro USB port, který lze využít k nabíjení dvou baterií, které samozřejmě v případě 150 W musí být high drain. Hmotnost módu 163,3 gramů, rozměry 77,14, 55,94 mm a takto 24,24 mm. Tak, kvalitní provedení, fibrová folie, tedy karbonová folie. Zde magnetické víko s opravdu silnými magnety, pod kterými se umisťují baterie plus minus, tedy do série. Mod tedy pracuje se sečteným napětím baterií, to znamená s kolem 8 V. Aha, chyba. Tak to ne. Pak se nám to špatně vyndává, takže takto šňůrku a takto. Tak, baterie umístěny na místo. Šup. Magnety drží, elektronika žije. Ta karbonová folie je příjemná na vomak do ruky. Tak, rozměry máme, nějaké specifikace. Mod pracuje s odpory od 0,07 do 3 ohmů v TC módu, tedy teplotním režimu, a nastavení výkonu od 0,08 do 3 ohmů. Používat tvrdé baterie 18650, to jsme si řekli. No a dál vše uvidíme v menu jako takovém, které je v elektronice. Takže zapnutí, vypnutí, nyní nás to žádá o atomizér, to v tomto případě zatím není třeba. Zapnutí, vypnutí módu 5 klikem. Číslo sestavení elektroniky, tak a nyní máme mrtvo.
Vegot. A zprvu nás to upozornilo na nastavený režim Titan, který je tedy, což je teplotní režim. Nastavení teploty lze nastavovat od 200 do 600 stupňů Fahrenheita. Tak, zapnutí, vypnutí jsme si řekli a nyní si ukážeme, co nám ještě i tady zobrazuje displej, takže vlastní nastavení teploty, které lze přepínat tlačítkem plus a tlačítkem minus. Značka Fahrenheit TI jako Titan, napětí, grafické znázornění napětí baterií, pravé baterie, spodní, levé, vrchní, a ve tady v tomto spodním řádečku nám přeskakuje nastavená wattáž, s kterou se bude pracovat při zahřívání atomizéru ohledně teploty a odpor atomizéru. Takže pokud já si zde nasadím atomizér, který a já si rovnou přejdu, protože mám niklovou spirálku, takže si přecházím na nickel mod. Zde mám nastaveno v tomto případě 450 stupňů Celsia, Fahrenheita, a ve spodku nám již teďkon bliká nastaveno 50 W a 0,13 ohmu má spirálka v tomto atomizéru z niklu. Tak, tím jsme se dostali k nastavování teploty, v tomto případě niklové spirály, proto mám zde i NI značku. Pokud chci nastavit wattáž, která bude použita při zahřívání atomizéru k dosažení nastavené teploty, lehce stisknu obě dvě tlačítka plus minus a nyní mi bliká symbol 50 W, který je nyní nastaveno, a já mohu nastavit hodnotu, která by byla pro mne s přihlédnutím k odporu, která je nejvíc vyhovuje takto. Takže si mohu nastavit wattáž, se kterou bude mod v případě žhavení tohoto atomizéru pracovat. Tak. Lehce zmačkneme, tím potvrdíme tuto hodnotu. Pokud se chceme dostat do jiného módu funkce tohoto zařízeníčka, trojím stiskem žhavícího tlačítka. Raz, dva, tři. Check atomizér. Titanium mod, takže nastavení titanu, který jsme už měli. Wattáž mod, klasické nastavení výkonu jako takového. Nasadím atomizér s klasickou spirálkou kantalovou a na displeji se mi zobrazuje 20 W nastavených, které mohu tlačítkem plus a tlačítkem minus ovlivňovat, nastavovat. Nahoře název tohoto módu, respektive název nastavení, takže watt, jedeme ve wattech teďkon. Opět znázornění grafické úrovně napětí baterií a odpor atomizéru. V případě zažhavím první číslo nastavený výkon, druhý okamžité napětí při zažhavení a třetí 1,2 ohmu
odpor atomizéru jako takového. Tak, to je nastavení wattů. Mechanik mod. V tomto případě se elektronika stará o nastavení sama. Vidíme Mac, zkrátka nastavený tento. Toto nastavení Mac mod a odpor atomizéru. V případě zažhavení nám elektronika jako taková nastaví odpovídající napětí, odpovídající výkon odporu spirálky, tak jako kdyby jsme používali nějaký mechanický mod, ve kterém bychom měli vloženu jednu baterii třeba. Takže v tomto případě mi nastavuje elektronika 13 W, okamžité 4,15 V a odpor 1,21 Ohmu má tento atomizér. To je mechanický mod. Promod. Promod je záležitost, kterou lze opět nastavovat. Tyto tečky je vlastně časová osa, do které pod každou tečku si můžeme nastavit výkon, který se nám hodí, takže někdo má rád předehřev nebo snižování teploty při ukončování potažení, takže toto lze nastavit v tomto pro módu. Nastavit to lze opět stiskem lehkým dvou tlačítek plus minus a nyní mi mrká první tečka. První tečka, kterou mohu nastavovat, takže můžu zde nechat třeba 22 W jakoby předehřev. Žhavícím tlačítkem se přepnu do další čárky nebo do další tečky, která je v podstatě další vteřina této časové osy, kde už můžu nastavit jinou hodnotu a já si zde třeba nastavím klasických 20 W, na který tento atomizér vapuji. Tak a dál takto přepínám jednotlivé tečky jako jednotlivé vteřiny celé té časové osy. Co? Takže druhá sekunda, zde to mám i zobrazeno, třetí sekunda, čtvrtá, pátá, šestá, takže 7 sekund lze nastavit každou sekundu zvlášť. Potvrdím opět stiskem plusového minusového tlačítka a nyní již můžu používat tak, jak jsem si nastavil, takže pokud stisknu prvních 22 a pak již 20 sekund. Jednoduché jako facka, toto je pro mod na tomto zařízení. Raz, dva, tři a jsem opět na začátku v nastavení teploty niklové spirálky. Takže jsme objeli vlastně celou škálu celého nastavování na tomto módu, které se provádí trojklikem žhavícího tlačítka. Raz, dva, tři. Titan mod, teplotní mod. Raz, dva, tři. Wattáž. Raz, dva, tři. Mechanik. A pro mod. Takže to jsou všechny funkce tohoto módu, které lze na tomto zařízení nastavovat. Jdem ho uchopit a zavapovat. Ještě jsem zapomněl zmínit, že při připojení módu k micro USB kabelu začne samozřejmě nabíjení jako takové a které je zobrazováno těmi symboly dvou baterií na displeji, takže ty mrkají a až když zasnou, tak je nabito. Nikde jsem si nevšiml, že by micro USB port byl použitý k upgradeu firmwareu, nevím,
zkrátka ale je použit k nabíjení, což je v případě dvou baterií, které jsou do série, v podstatě taková zvláštnost. Značí to to, že elektronika je osazena balancérem a dokáže takto ty baterie nabíjet. Jinak k ovládání bez výhrad, přepínání mezi jednotlivými mody velice jednoduchý, takže tam není o čem mluvit. Ergonomie jako taková dobrá, mod je i vhodný nebo vhodnější i pro menší ruce, protože je opravdu malých rozměrů. Ta karbonová folie je příjemná na omak do ruky, je ono to takový drsnější, takže vlastně člověk cítí, že má něco v ruce. No, jinak tlačítko umístěný naprosto v pohodě. Tak, teď jsem využil mechanik módu, který si teda nastavuje svůj výkon s přihlédnutím k odporu spirálky, jak jsme si řekli. Když dám pro mod, tak ten mi vyhovuje asi nejlíp, že si zde můžu nastavit to mírné předehřátí v první sekundě a potom vlastně stabilní výkon, který používám těch 20 W. Tak. To je V-God Pro 150. Mějte se pěkně. A někdy u dalšího videa se budu zase opět těšit. Na shledanou.